Tesla nedávno uvolnila další aktualizaci, verzi 2024/44 pro své zaměstnance. Ačkoliv aktualizace ještě neprošla testováním zaměstnanců, díky čtenáři máme první pohled na funkce, které přináší další významná aktualizace Tesly. Mějte na paměti, že nejde o vánoční aktualizaci Tesly, ale o aktualizaci před velkou sváteční verzí. Očekává se, že sváteční aktualizace bude ve verzi 2024/44/25 a přinese další funkce. Oznámky k vydání byly přeloženy do angličtiny, takže se mohou mírně lišit od finální verze aktualizace. Tyto funkce jsou rovněž určeny pro Model 3 z roku 2024 v Evropě, takže v jiných regionech nebo u jiných modelů mohou být k dispozici další změny. Vylepšení pro chladné počasí. Nikdo z nás asi nechce vidět znovu termín vylepšení pro chladné počasí, potom, co to byla jediná změna v aktualizacích Tesly po dobu 6 měsíců před pár lety. Nicméně Tesla přidala v této aktualizaci vylepšení superchargeru pro chladnější počasí. Díky zlepšení systému řízení baterie bude vozidlo nyní schopno rychleji se nabíjet přes supercharger. Vypadá to, že Tesla nyní bude upřednostňovat zahřátí baterie pro rychlejší nabíjení v chladných podmínkách. Kromě toho bylo zlepšeno automatické odmlžování čelního skla před nabíjením, během něj i po jeho skončení. Přeložené poznámky k vydání uvádějí. Podmínky před nabití baterie byly vylepšeny pro lepší supercharger a také pro lepší automatické odmlžování čelního skla před, během a po nabíjení. Superchargery vhodné pro přívěsy. Tato funkce byla velmi žádaná od těch, kteří táhnou přívěs, a Tesla nyní instaluje místa pro nabíjení přívěsů po celém světě u dálnic. Odpojování přívěsu jen kvůli nabíjení je nepříjemné, zejména když je venku zima. Jsme nadšeni, že tato funkce přichází, bude to přínos pro všechny, kteří často tahají přívěsy. Tesla popisuje tuto funkci takto. Nyní můžete vidět, zda má supercharger prostor kompatibilní s přívěsy. Klepněte na místo superchargeru na mapě a zjistíte, zda je vhodné pro přívěsy. Pokud je vaše vozidlo v režimu tažení, místa vhodná pro přívěsy se zobrazí na vrcholu seznamu. Varování na mrtvý úhel při parkování. V poznámkách k vydání Tesla uvádí. Pokud se pokusíte otevřít dveře, zatímco je ve vašem mrtvém úhlu detekován blížící se objekt, například cyklista nebo jiné vozidlo, rozsvítí se světlo pro varování na mrtvý úhel, zazní zvukové upozornění a dveře se při prvním stisknutí tlačítka neotevřou. Počkejte a poté znovu stiskněte tlačítko, abyste varování ignorovali. Tato funkce, podobná té, kterou Tesla představila exkluzivně v Číně ve verzi 2024/26/9, je nyní k dispozici i pro další regiony s určitými vylepšeními. Když je stisknuto tlačítko na klice dveří, rozsvítí se výstražné světlo mrtvého úhlu, v současné době u modelu 3 z roku 2024 a Cybertrucku v blízkosti předního reproduktoru. Tesla nyní přidala i zvukový tón, když se řidič nebo pasažér pokusí otevřít dveře a v cestě je nějaký objekt. Detekce zahrnuje auta, chodce, cyklisty a další objekty. Tato funkce bude volitelná a uživatelé ji mohou povolit či zakázat v nastavení bezpečnost. Není zatím jasné, zda tato funkce bude dostupná pouze pro Cybertruck a Model 3 z roku 2024, nebo jestli ji Tesla přidá i do dalších vozidel s jiným typem varování. Další aktualizace. Tesla zahrnula i další drobná vylepšení v aktualizaci 2024/44, mezi něž patří vylepšení odhadu spotřeby energie pro přesnější výpočty během jízd. Navigační hlasové pokyny jsou nyní dostupné i v češtině. Jděte na nastavení displeji jazyk a změňte jazyk hlasových pokynů. A Battle for Polytopia získala aktualizaci Aquarion Rework. Obojživelné mořské pany mohou útočit na pevninu i na moře, zatímco žraloci, medúzy a zapomenutá města se nacházejí na dně oceánu. Byla přidána důležitá bezpečnostní opatření a vylepšení. Drobné opravy a zlepšení výkonu.
Datum vydání. Aktualizace Tesla 2024-38 je již ve velkém množství rozesílána. V současnosti má k této aktualizaci přístup asi 27% vozového parku Tesly. Mějte na paměti, že tato nadcházející verze není vánoční aktualizací, která pravděpodobně přijde ve verzi 2024-44-25. Tesla obvykle vydává velkou vánoční aktualizaci ve verzi 202X 4425. Tato aktualizace bude poslední předvánoční verzí, která by měla obsahovat nové funkce, včetně podpory Apple Watch. Očekáváme, že aktualizace 2024-44 bude veřejnosti uvolněna během příštího týdne nebo dvou.